Tak, tohle bude lepší hra. Týpek dal offer, že jsou hooky dal od sebe. Takže tohle to by měla být reprezentativní hra Pinheada, snad. Už o jedno víme. A tady je někdo. Ale. To jsem vyfnul, ale běžela tady. Tady je, tady paleta, není tady paleta. To nebylo, nebylo nejvíc jako spice. Insta leave mu, ok. Sabot, nice. A můžeme hned chaseovat. Je dobrý, ty boti nejsou špatný. Vůbec nejsou špatný. Jsou lepší než nějaký hráč, jo, občas. Takže... tahle hra vůbec není over. They are a waste of good suffering. Tady už je plating jeden. Typka dostane bitch slap. A půjdu kopnout ten gen, protože mám popa. Typka dělá cube, to mě nezajímá. Pop. Kate se sekla. Já jsem fuck upnul. A. To jsem byl slepej úplně, že jsem to neviděl. Fank nechám, tam má protection. A, typka je tady. Podívám se na ten gen znova, skoro hotovej. Typka je tamhle, dám popa. A jdeme na ní se podívat. Tady ji slyším. Tamhle je někdo, hala. To jsem vyfnul, ale nevadí. Šeku. Nestíhá. Půjdu do sklepa. Jestli mě někdo nedal stun teda. Ale jeden z nich už musí dělat kosku teďko. Jo, už jí dělá. To je ten fuck up jako, oproti Treprovi. Tohle má... Tady jsem to ještě... Tady to nebylo ještě vidět pořádně, že bych dal... Že bych dal opravdu na lůku dobrý ty chainy. Ale... Dvou se mi nedělají. Ale je strašně silný v loopech, tu tě dáš chain a on ti nemůže utíct nikdy. Unlucky. On se odplazila z palety, takže ji můžu piknout. Nedám jí do sklepa, dám jí. Zajímavá paleta, úplně vejstnutá. Je tady napravo ode mě Fang. Tady.
Já jsem slepý. Flashbang. Tak ta zabila do rohu, že se s ní nedá nic dělat. Zase LOD, teď ten bot, dělá kostu, takže nemůže dělat ženy. Jsem na 4 ženech, mám půlku hůku, jako. Deadlocknutej gen, že měl největší progres. To bylo daleko. Chtěla cleanzovat plaything, basic to tam od něj. To mi fér, nevadí. Šla doleva. Paleta. Když má chainy, tak může jenom slow voltit, takže bych jí mohl grabnout. Další paleta. Teď bude další paleta, tady je další. Tahá mě dobře, ale dropuje úplně všechno. Teď má chainy. Může jenom slow vault a je to easy. Easy knock. Now you must come with me. Zase, bot dělá kosku. Nemůže dělat ženy. A ta už je mrtvá chudinka. A mám pupa. Tady to cvaká, někdo tam byl, si myslím. Popnu. Tady ten gen můžu nechat. To je ten bot, jo, ten má wallhack, takže ten bude loopovat nejlíp ze všech. Já jsem ho ztratil. Nevadí, popnu tohle. Tady to někdo mezi tím tepnul. Ve 3-4 ženy už nemůžu dát, si myslím. To jsou 3 killy nebo escape. Pokud to nefakapnu nějak huge, jako. A, tady někdo je. Viděl jsem tam ten T-bag. Já ji neviděl, ale neviděl jsem scratch marky, tak jsem věděl, že tam musí být. Jo. Riff. Dobře, zničil check. Jednu z nejsilnějších palet. A? Flashbang. Vůbec jsem ji neviděl, jako. Docela mě džuklo, dobře. A udělali tam ten gen, takže tam může jít, ta je mrtvá chudinka taky. Elodie nebyla na hůku, si myslím, ten bot. Tenhle gen je deadlocknutý, takže ho nemůžu kopnout zatím. Můžu udělat takovejhle scout, jo. A tady je Elodie. Ale já ji nechám, že to je bot, takže ten bude hrát hrozně safe. A popa nestihnu už, to je unlucky. Ale můžu to kopnout normálně.
A když se sem někdo vrátí, tak tam můžu jít. Já jsem lek, ty vole. Ten zimní event, tak jsou tady fucking sněhuláci. A Elodie. Teďka se, já jsem slepej, jo, tady je. Jsem úplně slepej, tady občas jako. Já ji nevidím. Prostě nevidím. Přidejme mu sněhový poule. Já se berou spacem za killera. A teď bude za chvíli zase chainy, jo. Někdo musí dělat box. Během chvilky. Jenom pokud je poslední surf naživu, tak ten box nedělá nic. Já už ho dělám. A já budu slagovat jak noob. Nebo noob. Vím, že je někde tamhle ta Paula a dělala box. Musí být někde tady. Slyšel jsem to hekání. Se mi úplně ztratila. Sněhuláka zatím. Mám 4 džiny tam. A! Tamhle běží sněhulák! Tady běží sněhulák. Se dá vlíct do toho sněhuláka v tom eventu. A chtěla se schovat tam matky. Má šanci se anuknout, to je podle mě první. Ne, to je druhý luk, ok. Tak nemá šanci se anuknout. A musím najít tu Elodie. Já nevím. A! Tady se plaví. A že prostě Pinhead je fucking easy. I'll tear your soul apart. Je to prostě... Nevím, no. Trapper nemá žádnou výhodu proti němu. Žádnou. To levý tlačítko, ale s těma chainama a tím, tou koskou je prostě jednoduchý. My se podíváme. Měl head-on, flashbang, neměli jako, všichni měli nějaký perky. Nebyli to úplný noobové asi, ale Pinhead je strong, podle mě. On je mid-tier, jako udávaný mid-tier a píšou very hard, ale nevím no. Za něj je to stomp, mi přijde. Takže tady máš Pinheada.